Kde mám knížečku? Prokletí mám. Co je tady? To je příliš dobrý. Jsem sem nechtěl, chtěl jsem sem. Tady útočný. Útočná dovednost. Tudy jít. Ježiš, už se mi to celý zaseklo, bože. Ano, výborně. Jsi na tahu. Tak, tady. Už se to snažím jít rychle. Jsem na tahu. Kolik je? Jsem hotov. Za 20 minut musím, že to dohrajem. Za 20 minut. Já chci dojet ten spodek a hotovo. Ježiši. Útočnou obranu sílu hrdiny. Hezky. Hezké. To je dobré. Zástup šéfové z křetů. Zástup šéfové z křetů. Pojď. Ty stánky vedle těch skřetů ti zlepší útok o jednu permanentně. Teď jsem si ho bral. Kurva, tam nedojdu ani k jednomu. To piče práce. Ani k jednomu. Chceš se nasrat, myslím, že ta fontána ti přidává body pohybu. No. A příští tak už ti bude zbytečný, protože to budeš mít plný. Právě. Skoro. A nemůžu ti ho přečerpat nad maximum, aspoň co já vím. To jsem toho moc neto. Tak jo, co máme tady? A nám jsou trolové. Já si zase myslím, že tady najmout tomády. No já mám ty medúzy, to bych musel propustit medúzy. Kdyby chtěli trolové ke mně. Což by bylo fajn, protože bych měl další jednotku na Hanato, na dálku. A vrhne ti kováno za to. Taky rozbrzdne klavír. Dávám tak. Znamená, že to je to rychle. Dobrně. Ty víly, vole. Ty víly jsou potom pro tebe jak chodící kostlivci. Možná s dutejma kostma, no ale... Fakt jo. No to, právě. Chodící kostlivci, jo. A tak ne. Dobrý. A už jsi skoupil ten druhej převaděč. Smací, ten druhej převaděč, nemrtvý. Nebo jsem to zapomněl. Spojitosti. Jaký převaděč? No ten převaděč jako na nemrtvý. Oltář, ten oltář, ano, co ti to přidává. Jo, ten jsem koupil, ten druhej už. Aha, dobře. No počkej, ten... to není oltář, ne, tuším. Ne, ten druhý oltář. Ano, oltář to je. V tom druhém hradě. Jo. No tady no. Ho jo, máš ho tam, jo. Dobře. Tak to jsem koupil, no. A ještě sochu si můžeš koupit, ještě jestli chceš peníze. Ještě jsem mohl kupu koupit. Jo, to je taky, no. Už mám 13 táců, to jo. Tak to nevím, jestli to budu potřebovat teda. No po cestě nahoru si můžeš vyzvednout tady tuhletu armádu a jít na ty paladiny. Vylepšený paladiny. Křižáky. No tak ono jako už vidíš, že jsem s tímhle hrdinou taky kousek od nich, takže můžu fakt dohrát už. Mm-hmm. Ale teď teda s tímhle... Už je ta hudba zase posraná. Chceš je pronásledovat? Bojovníci víly. Ano. Kostlivci. Budoucí kostlivci. Ty zabiješ hned, ty jsou tak slabí, že to jedna rána a všechno zdechne. Yep. Sleduj, jak to bude umírat, vole. Ale ne, útočník nevelací úder, to je u nich takový zajímavý. Plus. Prostě útoč, Ježiš, prostě útoč. Ježišmarja, vole. Tak, uprdeli. Tam stejně nedojdu, bych na ně zautočil. Ne, dobře. Ale můžu se k tomu přiblížit. Desečko ti způsobili. Ty umřeš na desečko. No, to je strašný. Sleduj, jak ti oblepej ty lichy, ty vole. Taktika počítače je zcela neoblomná.
plus. No proč tě je pohrábali? Prostě 82! 82 kostlivců? Jo. Dobře ty. Já jsem ti říkal, chodící nebo lítající kostlivci. Ještě můžu na troly. Na houf. No, jdem na tam nemáš tam artefakt, vlevo. Ještě. Tohle? Kámen? Nebo jo, příš tady, aha. No to jo, no, to musím ty hobity ale zabít. Co? To by s těma kostlivcema. Jdem na troly. Co já tě vytrolej? Který ale je lepší? Jestli tady nebo tady? Tak jako kam asi jedno. Ne, ten horní je lepší, protože když pak budeš... blíž pak. Ano, pak to budeš mít blíž těm kultem. No. Takže vůbec... Chci je pronásledovat ty troly. Co? No asi ne, protože oni jsou na dálku. Takže tě odstřílej a můžou ti někoho zabít. Přišel bys o pár lidí. A zástup hobitů, no. Tam o někoho třeba tam přijdeš, ale oni jsou extrémně slabí. A co jsou to nejslabší vlastně od těch? Aj. Od... Dobře. Co máme tady hezkého? Aha. Tak mě to baví ta hra už. Teď už je to dobrý, už se člověk nemusí bávat každou posranou jednotku. Ale už je zase, podle mě zase nezáživný, protože už nemáš cíl, jakože... Byli jsme do hradu, to tak je všechno. Já mám cíl teď celou tu mapu toho zlikvidovat. No. Ale fajn je na tom to, že se nemusím bát o to, že jako... Že furt tam mám nějakou challenge, jako budou ty paladini a podobně. Ale jasně, no, tak... Ty výly a to všechno, i ty troly jsem mohl, že jako přišel bych v jednotky a furt by to bylo taky nějaká jako výzva trochu. Já se podívám, co dělá tady tenhle ten stan, kdyby mi to náhodou instantně kuchlo. Nomádi. Myslím, že jsem od nomády. Mm-hmm. Horde of Grandreus, nasrat. Hodně trolu. Hele, mám jeho posadí města. Má tam hordu víl. Konečně jsem našel, vole, lesní města, vole, horda víl. To je na posrání. To je bomba. Horda nomádů. Oáza. A pak je potom houf, nebo? Pak je buď skupinka, nebo houf. V češtině nevím, jak to tam je. Je tady no, něco no, právě, vůbec. No právě, jak to přeložili. Čekat, já už teoreticky můžu mít... Když tady to si převedu na tyhle věci. 1, 2. On zade. Nese pytel mouky. Jej, čtvrtá úroveň. Hele. Jdeme tady. To je tak dobrý kouzlo. Já jsem našel tak dobrý kouzlo. A jsem od něj tak daleko. Městskou bránu jsem našel. Do libovolného města se teleportoval. Já to nevidím. Ale... Ale jsem přes celou mapu, jako zrovna. To nemohlo být dřív. Tak jo, předávám tak. Likviduj mapu. Tak, tady... Víš, jak je to použitelný kouzlo v Might and Magicu? Dneska jsem celý den hrál Might and Magic. Skoro. Co můžu? Draky nemůžu. Lečů 9, 14 těch upírů. Já vezmu leče. Jsou lepší. 100% lepší ty lečové. A možná ty vole bych ale měl aspoň ještě jednou tu, no ta jednou. Tu věž vylepšit kouzel. Možná ty čtyřkový kouzla už jsou dobrý. Hrdinou vlastně. Ano, to by bylo dobrý. Protože ty čtyřkový... Tohle, já s tímhle vyjedu ven. Ty čtyřkový už bývají kurevsky užitečný. Vyjedu ven, dojedu tam s tím svým. Dojedu tam s tím svým hrdinou. A... Dojedu tam s tím svým hrdinou. A aspoň si tu věž udělám. Bojovní hobiti, nechci je pronásledovat, pro ní hážou ty šutry, že jo? To je hovadina. Ano, to, no.
Přišel bys o nějaký lichy, kdyby s ním bojoval. Zbytečný s ním bojovat. Artefakt. Obrněné rukavice za směšně nízkou cenu 2000. Aha. Dej ano. Já nevím, jestli mám tolik love u sebe. Dej ano. Dej ano, i když nemáš. Nemám. No nemám, no. Ale můžu udělat tohle. No že já myslím, že on už ti to teďkom nedá možná. Jakože nikdy. Je to tam zaseklý. Pro tebe. To je jaková píčovina tady tyhle ty hry, tuším. Ne, dal mi to. Ah, dobře. Pohodě. Bránou sílu, to jsem přesně potřeboval, ale mám strašně málo. Ježí Kriste, 21. Jseš už silnější než Jok z jedničky, ty vole. Jak přišel a měl ultra nabuchaný statusy, nebo statusy atributy a jednotky, který prostě on přesně věděl. V jednice... Pak hraj. Je v jednice přesně umělá inteligence ví. Jej, mám vlnu smrti. Moc užitečný kouzlo. Ví co? Už to dopověz, kurva. Co jsem říkal? Co jsem řekl? Znova, zopakuj mi to, já už jsem zapomněl. Ty vole, to je krátkodobá paměť, vole. I dlouhodobou. Že jsem byl lepší, že jednotky vědě o statistiky. Jo. Nevím, co jsi chtěl přesně říct. Jo. V jednice? V jednice ví umělá inteligence vlastně v komplu, tak ví, který jednotky se k ní přidají a který ne. A prostě pro ně chodí a vybere si prostě ultra armádu z těch, co se k ním přidají. Což je podvod jak svině. To je smysl. Ano, to jsme řešili. Nemá hrdinu? Teď by přišel vlastně o vedlejšího. Ne, nemá. Aha. Možná do toho města ještě nejezdí. Protože když mu zabereš, tak je konec hry, ne, ty vole. Ano, je. Já no, si to obejdu všechno. Jako nemusím ani do hradu pro ty... To nemusím ani do toho hradu pro ty paladiny, pomalu. Teda pro ty jednotky a jednak ty paladiny. To než tam dojedu, tak jako... Nemůžeš si ty draky, na ty draky pak zautočit. Já si plánu oběd kolem dokola a pak tady na tu vesničku zautočit. Taky ta pátá úroveň by se hodila, ale ty vole, to nehrozí. 80! Tak. Ty. Uhni. Ty. Uhni to utlustou prdelí. Uhni to utlustou prdelí. Uíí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  Tak. Hop. 70 ličů, ano. A... Ty vole. Věž kouzel 4, výborně. Co tam ohnivý výbuch, hromadný štít. Ol. Kurně. Akorát já mám strašně málo many prostě. Kolik máš many, ukaž. Kde to zjistím vůbec? Tady máš 70. Jo, počkej, 70 na 70. Oha, tak nic, tak dobře. Víš proč? Protože já jsem s tímhle hrdinou v tom hradu už nebyl sakra dlouho. Ano. Hele, já snad ještě počkám. A postavím pátou úroveň. Proč ne? Já snad ani nemusím čekat. Klidně. Můžeš zkusit zlikvidovat ty paladiny, co jsou nahoře. Jako finální svůj boj. Třu desert rtuti. Kolik na to potřebuji? 10 rtuti, 10 krystalů. Jeden drahokam. Nevím, jestli tu rtuť dokážu dát dohromady. No nic, seru na to, to udělám potom. 58, ti předám tak, tak to vyřeším, seru na to. Třeba dostanu teď takový rtutí, že to muset ani měnit. Už zase mi někdo ukradl vole věci, už je to sere. Ty snad na tu rtu. Proclaim the Mount of the Bumblebee. Jaký věci, jo takhle. Aha, tak to za chvíli ukradnou i mě, počkej vole. Tu ukradli tobě. Horda vodních elementálů? Ty vole. Ojoj.
Nevím ani, jestli porazím. Ale zkusit to můžu. Ty vole. To jsem si vlastně četl, že udělali nějaký speciální mod, je pro tohle. Nebo to je pro trojku? To je až pro trojku. Jo, tady to si zase zabrat, protože tam ten šmejt mi to lohl. Brr. Pilu. Moje bude pila. Kolik mám peněz? 17 tisíc. Pojď se mu na ten hrad, kolik už toho má, teda na to město, jsi tam třeba nepřidal jednotky nějaký. Jestli už tam kromě víl třeba nemá gobliny, má nevím, nepřišli. No, on, on na to nemá suroviny už teď, jsem mu zabral doli. Já si myslím. Tak, počkej. Nemá, ale je tam horda už. Horda a loď, ale podívej, mě to vynulovalo všechno, všechny tyhle cty. Mě to vynulovalo prostě. Co? Vynulovalo mi to... Suroviny. Mám vynulovaný suroviny. Psalo to, že mi to bude četlo dva drahokamy, ale podívej se, mě to sebralo všecko. Jo. No ale to dalo taky předtím, upřímně. Ty vole. Takhle no, tak to jsem si zase našetřil na pátou úroveň, vole. To není teď to okrade mě, počkej. Uvidíš. A já mi tu pátou úroveň postavím taky, vole. Jsem to měl opravdu, ty prachy, vy to. To je vážně. Jsem měl, no samozřejmě. Tu dvojku minus mám... Minus 10 drahokamů, že jo, a minus 5 tisíc. Já tu dvojku mám tak rád, ta má takový férový věci. Budovy, takže... budovy, co ti sežerou hrdiny a tak dále, prostě to. Takže jako, 3 000 peněz, jo. Rtuť nemám žádnou, drahokamy nemám žádný, takže prostě pětku taky nepostavím. Mám teda všechno ostatní, jo, ale... Ty vole, fakt že jo, píče. Ser na to. To jsem přesně čekal. Jak mi... To byl i minulej tah. Jakmile ty jsi to udělal, jakmile tobě se to stalo. To se asi stane všem hráčům naraz. Aby to bylo fair, tak se to stane všem hráčům naraz. Nic, já to fakt seru na tu. Asi jo. Já tak miluju tyhle ty náhodné věci. Náhodné události, které ti skurví plány. Tak já zkusím ty elementály, vole, ale dojedu. Já si přijdu o většinu armády proti těm elementálům, ale co je to za artefakt? Ten artefakt jsem nikdy v životě neviděl, co tam je nakreslený. Jinak elementálové jsou v téhle hře na stejný úrovni jako ty nejvyšší jednotky, což znamená fénixové, kostlivci, kostliví draci, draci normální, titáni a tak dále. Jo, takže tady jsou kuresky nebezpečné. Ty vole, čum to, než tam dojedu, tak to se poserem. No tak počkej, proč to bereš takhle? Ty ber to přes nepřátele. Jo. No ty nemám tak... kudy. A kudy? Aha. To nejde tudy. Takhle, že ber to, počkej, tady zleva to nejde vůbec? Jo, tam je ta skurvená proláklina. No můžeš to zkusit se tam dostat. A po cestě všechno likvidovat. Mhm. Jenže to je ta věc, že po cestě už nic není, kromě těch líčů tady. Jedině, že to tady vemu obklikou kolem toho jezera. No ještě máš to město. Ty a ty, no a ty sundej. Elfy. No sundej to. Jo, tak to vezmi zleva. Prostě to sundej. Mně to bude chvíli trvat, než to tady oblepím a zlikviduju draky. Jestli zlikviduju draky. Tak to můžu na troly zautočit. Klidně. Houf. Klidně. Tam dokážu i dojet. A můžeš použít svoje nové kouzla. Můžeš použít svoje nové kouzla potom. Až teda se ti oproti tobě. Jo, použiju, no. Jmenuje se to uložit hru a předat tah. A kouzlo. No ty vole. Já si taky uložím hru, protože ji možná budu načítat. Tady to nevím, jestli mám šanci zvítězit, protože... Fakt trolové v téhle hře. Teda trolové, elementálové.